průměru musíte udělat 35 000 rozhodnutí každý den. To první přichází ihned po probuzení. Musíte se rozhodnout, jakou košili si vzít do práce, jakou kávu si udělat ke snídani, nebo jaké video si pustit na YouTube. Tyhle zdánlivě banální rozhodnutí nás neustále nutí zaměstnávat mysl. Mysl nikdy nespí. Každá volba je jako malý odber z baterie vašeho mozku. A právě toto konstantní vybíjení je to, co nás postupně vyčerpává. Žijeme ve světě plném automatizace. Máme robotické vysavače a chytré technologie, které by nám měly ušetřit energii a čas. Hej Siri. Zavolej šéfovi, že dnes nepřijdu do práce. Technologie by nám měly zjednodušovat naše životy. Přitom nikdy v historii jsme se necítili tak unavení. Každý den se sami sebe ptáme, proč jsem unavený. Jednoduše je to proto, že naši únavu řešíme palivem. Hektolitry kofeinu nebo jiné doplňky stravy. Snažíme se nabít vybitou baterii, aniž bychom odstranili závadu. A v dnešním videu odhalíme to, co je pod povrchem. Skutečný důvod, proč jste unavení, není z nedostatku spánku. Je to z chyb, které děláme už během dne. Abychom pochopili, proč je ta baterie neustále vybitá, musíme se vrátit o 300 000 let zpět. Náš mozek se za tu dobu prakticky nezměnil, je to pořád stejný orgán, který nám dala evoluce. Jenže on byl vytvořený pro úplně jiný svět. Život našeho pračlověka byl jednoduchý a klidný. Jeho rozhodování bylo omezeno jen na přežití. Kde sehnat vodu? Je ta bobule jedovatá nebo bezpečná? Hlídat tábor nebo jít lovit? Byly to sice životně důležité volby, ale byly konkrétní a omezené jen na pár věcí denně. Prefrontální kortex, část mozku, která řeší složitá rozhodování, jel většinu dne na volnoběh. Homo sapiens tehdy museli sehnat potravu, zabít nějaké zvíře, udržovat oheň a sbírat vodu. Sem tam na ně vyskočila nějaká šelma z keře, ale většinu času strávil mozek v klidovém režimu, který mu umožňoval se efektivně regenerovat. A teď se přeneseme do současnosti. Stejný mozek, ale ohromná zátěž. Už neřešíme, jestli přežijeme, ale řešíme nekonečná abstraktní dilemata. Mám investovat do akcí nebo raději koupit starší auto? Mám si zažádat o nové pojištění? Vybrat si ze 70 000 produktů v supermarketu? Tohle je jen malý zlomek z těch 35 000 rozhodnutí. PFK je neustále přehrátý. Ten mozek jednoduše není připraven na to zpracovat tolik komplexních informací během dne. Je to jako kdybyste vzali Formuli 1 a pokoušeli se s ní řídit v dopravní špičce. PFK funguje jako sval, neustále se unavuje. A tohle je první a největší problém naší únavy. Evoluční nepoměr. Jsme kvůli němu unavení, aniž bychom hmli prstem. A teď se vraťme zpátky do mozku. Když se musíte složitě rozhodovat, váš mozek využívá speciální látku zvanou glutamát. Je to jako kurýr, který přenáší informace z jedné mozkové buňky na druhou. Je to látka, která udržuje vaše myšlenky v pohybu. Problém nastává, když kurýři glutamátu doručí svou zásilku, ale místo toho, aby sjeli z dálnice, zůstanou na ní stát. A čím víc rozhodnutí během dne uděláte, tím víc aut, tedy molekul glutamátu, se hromadí. Vaše dálnice myšlení se tak z průjezdné silnice mění na nehybnou totální dopravní kolonu. Vědci objevili, že tato hromadící se kolona glutamátu doslova fyzicky zpomaluje vaše myšlení. Je to jako když se snažíte jet rychle, ale jste uvězněni mezi tisícovkou aut. Rychlost myšlení klesá, mozek signalizuje přetížení. Necítíte únavu ve svalech, ale v hlavě. Prostě se nedokážete soustředit. A tady je ten klíčový bod. Ta kolona se jen tak sama nerozjede. Čeká ji takzvaný velký noční úklid. Proto je naše rozhodování složitější a energeticky náročnější. Ta zácpa tam prostě stojí a brání vám v cestě. Proto máte odpoledne ten pocit, že se musíte nutit i do sebe menší činnosti. My jsme si řekli, že glutamát způsobuje přetížení. Pocit ospalosti a únavy ale způsobuje jiná složka – adenosin. Představte si ho jako takovou kontrolku v autě, která signalizuje palivo. Čím více klesá, tím více je čas zastavit a doplnit to palivo, tedy čas, kdy jít spát. My jako lidstvo jsme ale velmi pracovití, proto jsme našli fígl, jak tu kontrolku vypnout. Kofein. Kofein ale nevyléčí naši únavu nebo nevyčistí ty dálnice. Jen blokuje hlášení o tom, že jsme unavení.
Kofein se totiž naváže na stejné receptory v mozku jako adenosin a brání mu v signalizaci. Brání mu v tom, aby ukázal tu kontrolku správně. Adenosin se stále hromadí, ale mozek o tom neví. Kofein se v těle rozkládá 5 až 6 hodin. A až ta kontrolka naskočí, tak nenaskočí sama, ale rozsvítí se celá palubní deska. Všechen ten blokovaný a nahromaděný adenosin udeří plnou silou. To je ten dramatický propad, kdy se cítíte jako zombie. Tělo se zoufale snaží dostat ven nahromaděný chemický dluh. To znamená, že kofein je jen jako půjčka energie s brutální úrokovou sazbou. Pokud chcete kofein využívat chytře, musíte ho kombinovat s klidem, aby se vaše tělo dokázalo vypořádat s adenosínem, což nás přivádí ke skutečným řešením. Jak se té dopravní kolony a adenosinového dluhu zbavit? Potřebujeme aktivně zasáhnout do systému přemýšlení. Tělo to dělá nejlépe, když je v klidu. Krátká, strategická siesta funguje jako takový rychlodobíječ mozku, kde se glutamát a adenosin efektivně vyčistí. Historicky to nebylo o lenosti, ale o optimalizaci výkonu. Ano, chápu. Spousta z nás si siestu po obědě nemůžeme dovolit. Máme různé povinnosti. Chodíme do práce, do školy. A proto je důležité do našich životů zavést automatizaci. Naším cílem je, aby část mozku zodpovědná za důležitá rozhodování jela na autopilota a minimalizovala tak tvorbu glutamátu. Pokuste se co nejvíc denních aktivit automatizovat, ať už jde o úplné banality, jako rozhodování se ráno, co si oblíct. Je lepší si věci nachystat večer předtím, než se nám baterky zase dobíjí spánkem. Plánovat si jídlo dopředu, udělat si jídelníček na celý týden a tím zaměstnáme mozek pouze 1krát namísto 7krát týdně. Zkuste zavést takzvaný batching. Například si říct, že na maily budu odpovídat mezi 9 a 10 ráno a poté maily už neřeším. Tím eliminujete přemýšlení nad tím, jestli musím někomu odpovědět na e-mail v 10 hodin večer před spaním. Těch triků a metod je nekonečně mnoho a každý si je může nastavit podle sebe tak, jak mu to vyhovuje. Proto je důležité, aby se ty banality automatizovaly, aby ta vaše mozková dálnice zůstala čistá a průjezdná. Po celém dni dopravních kolon a vypnutých kontrolek potřebuje váš mozek velký noční úklid. Během spánku totiž glymfatický systém z mozku pomáhá odplavovat metabolity a přebytečné látky, včetně glutamátu a adenosínu, aby se obnovila rovnováha mozkového prostředí. Můžeme tomu říkat třeba noční myčka. Všichni víme, že nejsme stejní. Jsme geneticky naprogramovaní. Někteří jsou ranní typy, kteří vyskočí z postele ráno v 6 hodin. A někteří jsou noční sovy, kteří jsou nejproduktivnější po setmění. To není volba lenosti, ale evoluční nastavení. Dnes ale systém vyžaduje, abychom měli stejné biohodiny. Systém nám určuje, že začínáme v práci v 8 hodin ráno a končíme v 5 hodin odpoledne. Pokud jste noční sova a vstáváte jako ranní ptáče, žijete neustále v jetlagu. Nikdy nedosáhnete ideální délky spánku. Jste permanentně v režimu špatně vyspaný. Řešením může být, že si zjistíte svůj chronotyp a maximálně tomu přizpůsobíte svůj režim. I dobrá půlhodinka může pomoci. Světelný smog. I když jdete spát včas, moderní technologie vám v tom brání. Večer si chceme odpočinout u televize nebo na mobilu. Ale modré světlo je pro mozek signál, který říká: aha, světlo je tady, takže je asi stále den. To ale agresivně blokuje tvorbu melatoninu, našeho spouštěče spánku. Proto, když si dáváme kávu odpoledne nebo v podvečer, bráníme si v regeneraci. A když už konečně usneme, tak máme na tu regeneraci pouze 5 hodin, protože chodíme spát pozdě. Ráno začínáme den s napůl vyčištěným mozkem a s plnou nádrží zbytků glutamátu. Startujeme z minus 20% energie a cyklus se opakuje. Spánková hygiena není luxus, je to vaše největší zbraň v boji s únavou. Pokuste se hodinu před spánkem vyhnout veškerým obrazovkám, nedívejte se na televizi, neskrolujte na TikToku a připravte váš mozek na klíčový noční úklid. OK, pojďme si to shrnout. Únava není pouze z nedostatku spánku nebo lenosti. Je to daň za to, že musíme každý den udělat 35 000 rozhodnutí. Je to daň za život, pro který náš mozek nebyl stvořen. Takže už víte, že skutečná bitva se odehrává na 2 frontách. Přeplněné dálnice glutamátu a vypnutá kontrolka adenosinu.
A klíč k úspěchu leží v tom, jak strávíte nejen noc, ale i den. Nemusíme žít v jeskyni, abychom si odpočinuli. Stačí pouze respektovat náš mozek. Začněte malými krůčky. Plánujte si oblečení a jídlo dopředu, vyzkoušejte batching a nezapomeňte hodinu před spaním se nedívat na obrazovky, aby ten mozek mohl zapnout tu velkonoční myčku, aby byl nachystaný na druhý den v plné síle. Přestat s těmi 35 000 rozhodnutími denně není možné, ale můžeme se pokusit to stáhnout na polovinu, aby váš mozek měl kapacitu dělat nějaké jiné, důležitější rozhodnutí v životě. A jestli se vám tohle video líbilo, dejte palec nahoru, dejte komentář nebo dejte odběr, protože další videa budou následovat. Čau.